Vše si nyní ukážeme opět graficky. Nakreslíme si graf a víme, že produkt se bude prodávat za 30 korun za kus. Nakreslíme si tak přímku individuální poptávky, která bude shodná s křivkou mezního příjmu a s křivkou průměrného příjmu. Dále si nakreslíme křivku mezních nákladů. A nyní můžeme zjistit, za jakých okolností bude firma maximalizovat zisk. Firma bude maximalizovat zisk, když bude vyrábět 10 kusů. Jako další křivku nakreslíme průměrné variabilní náklady. A pamatujte si, že křivka mezních nákladů bude protínat křivku průměrných variabilních nákladů v jejím minimu. Dále nakreslíme průměrné náklady. A opět zde platí, že mezní náklady protínají křivku průměrných nákladů v jejím minimu. A nyní se zamyslíme, zda firma bude realizovat zisk anebo ztrátu. Vidíme, že firma prodává svůj výrobek za 30 korun za jeden kus. Jaké jsou však náklady na výrobu tohoto jednoho kusu? Tyto náklady odvodíme z křivky AC, z křivky průměrných nákladů. V případě, že tedy budeme vyrábět 10 kusů, náklady na jeden kus budou činit 40 korun. To zjistíme takto. Výroba nás tedy stojí více, než získáme z prodeje. A jak velká bude tato ztráta? Odečtením 40 korun od 30 získáme ztrátu.